povíš, avo, co? Ako já teď piju. No. A to je papát. No, ty ses taky papát, jo? A přijde hezký na Necku, jo? A ty budeš taky papát na Necko. On se jmenuje Daniel Danesek. Jak se jmenuje Daniel, jo? A co ti povídal? Nic. Tak mi musí něco pojídat, mamce. Tak mu ještě zavolej, on ti to poví. Co mi povíš, Danesku? Co? Jo, to mi povíš. Jo. Jo, děkuju. Já mám sátek od dneska. Seko, děkuju. Jo? Jo, děkuju. No, děkuju. Ty posílá o mě donesek posínku. Tak to musíme dát. Máš mi pusinku od Danečka. To byla sladká, děkuju. No, ty mám přitajený havo. Ty budeš volat Vanesce. No, ne, akorát hezký to dneska. Aha. A přebalila tu Mikitu? Ostane. Ještě ne, jo.